Rodinná firma Hanák již několik let patří ke špičkovým světovým výrobcům luxusního nábytku. Hanák nábytek navazuje na rodinnou tradici stolařské výroby z období před druhou světovou válkou. Co se vám vybaví, když uslyšíte slova nadčasová elegance? Rozbití přímých linií vytváří u předmětů denní potřeby dojem krásy a noblesy. Jde o základní estetický prvek využívaný designéry společnosti Hanák. Jako jedna z mála světových firem disponujeme nejširším sortimentem technologií pro tvarování dřeva od high-tech vysokofrekvenčního lisování po tradiční ohýbání, které objevil a zavedl v 19. století slavný Michael Tonet. Laky si firma Hanák nechává míchat na míru v Itálii. Vysoký lesk našeho nábytku je výsledkem kombinace moderních postupů a velkého podílu lidské práce. Základem estetického dojmu z nábytku jsou okrasné dýhy. Jejich zpracování se věnují špičkoví odborníci. Dokážou z dýh vytvořit celé obrazy, aniž by přitom zanikla přirozená krása dřeva. Každý kus nábytku z produkce společnosti Hanák je šitý na míru požadavkům zákazníků. Například kuchyňské skřínky mají větší hloubku než je obvyklé, aby byl vytvořen co největší úložný prostor. Spolupracujeme s dodavateli, kteří nám dokážou dle designu nábytku vyrobit komponenty, například kuchyňské desky, dřezy, to vše ve vysoké kvalitě. Kuchyňské linky Hanák naplňují představu perfektního pohybu. Měkce a tiše v kombinaci s atraktivním vzhledem a elektrickým otevíráním horních dvířek či zásuvek zpětně dobrzdí. Dobrý výrobce musí neustále předvídat nové trendy a vycházet svým zákazníkům vstříc nejen kvalitou, ale také flexibilitou. Ve společnosti Hanák jsme na špičce technologického vývoje, ale v první řadě chceme vyhovět stále náročnějším požadavkům zákazníků. S námi si zařizujete domov.